Ahoj Bělodusko, to už je doba, co jsme se neviděli. Já jsem si nedávno změnil název města, tak co, jak se máš? Kanál Nikis uvádí Kanribou. Já budu mít svobodný tisk a dokonce budu mít i svobodné volby. To zní dobře. Ještě se moc neradujte. Podívejte se, jak dopadly výsledky voleb. Takže to budu muset vylít tu Coca-Colu z těch lodí na to? Nejspíš ano. To je škoda. Hej hoši, my jsme přece Sovětské republiky. My to nějak přece zvládneme udělat, ne? Děti moje, díky, že se o mě tak hezky staráte. Poslední dobou se cítím špatně. Tati, řeknu ti to takhle. Teď už nebudeš nic cítit. Ježíš, ten blbec zase začíná stavět tu svoji říši. To se mu nikdy nepovede, protože já jsem tady jediný impérium. Zkusíš spadnout a zabiju tě, ty malá bezvýznamná země. Já jsem jediné impérium a jediné impérium tady i zůstanu, sakra! Tím jsem myslela, že jediné impérium si tady ty. Hej kluci, neviděli jste náhodou Sovětský svaz? Nemůžu ho najít. A proč stojíte tady na hřbitově a je tam díra?